Milí přátelé, pokračujeme v toužíš po vysvobození a novém životě. Cesta od svazanosti ke svobodě. První bod jsme říkali, poznej pravdu o sobě a vyznej to. Teď budeme pokračovat v druhém bodu a jmenuje se poznej pravdu o lži, který si uvěřil. Milí přátelé, spoustu lidí a po celé zemi kouli věří lži a miluje lež víc než pravdu. To říká Ježíš. To můžeme, když jsme upřímní, sami všimnout, že pravdu lidi nemilují. Zamysli se teď na tvou první cigaretu. Přemýšlej, jak tě chutnalo. Když jsi poprvé ochutnal ji a zapalil se. Chutnala tě? Když budeš upřímně, že myslím, že nechutnalo. A kolik lidí se ptal a kolik lidí se mluvil, skoro ani jeden neřekl, že chutnalo. Málo kdo to říká. Většinou říká, že nechutnalo. Zvráceli a dusili se z toho a nemohli vůbec kouřit, že někdo musel jim pomoct a naučit, jak se kouří. A ti i další jiný závislosti totež. Když byl člověk opilý, nebo drogu, nechutnalo. Někdy jo. A dělá se člověka závislým. Milí přátelé, Bůh nás stvořil tak, že můžeme žít krásně bez nikotinu. Bez toho, že jsme opili. Bez toho, že musíme dívat na pornografie. Máme svou ženu a můžeme se dívat. A nebo nějakýkoliv další závislost nebo hřích. Ne, nedostatek nikotinu nás dělá nedostatek nikotinu nás dělá nervózním, ale zrovna ten nikotin nebo alkohol nás dělá nervózním. A to spoustu lidí nevěří. Nevěří, že zrovna nikotin je ten, který mě dělá nervózním. A ďábel lže a říká, potřebuješ cigaretu, alkohol, nebo drogy, nebo sex, pornografii a další. Nevěřte mu, ale vzývejte Ježíše. On nikdy nelhal a chce, abychom poznali pravdu. Jen se představím faktu o kouření. Milí přátelé, když pokračujeme v těch bodech, nechci nikoho nutit říkat přestaň, nebo zpomal to s cigaretami. Vůbec to nepomáhá. Nemyslí, že elektrická cigareta, nebo že budeš míň kouřit než předtím, že tě vysvobodí. To je velká lež, které spoustu lidí věří a trápí se leta a letoucí. To nepomůže. Klidně kouř další 20 krabici, klidně vem si ještě víc cigarety, aby si pochopil, že z toho se vrátí a motá se tě hlava. Aby si poznal pravdu, že tě vůbec není lépe z té cigarety. Dokud neposlechníš všichni pořádí těch nahrávek, anebo přečteš si to. Milí přátelé, protože pravda je něco jiného. Pravda o cigaretech, anebo o dalších závislostech, není ta, které dneska ďábel namlouvá. A tu lež zvládl po celému světu namlouvat lidem a ve všech reklamech, ve televize, všude ukazují cigaretu jako něco, co jakoby opravdu vysvobozuje. Proč? Protože podplácí. Protože platíte reklamy, aby to dělali. Tihle firmy, American Tobacco, nebo jak se jmenujou, tam jako znám tě jména, ale teď nechci o tom mluvit, protože v internetu se dost informací o tom můžete získat, že opravdu to jsou moc bohaté lidi, které chtějí ještě víc zbohatnout. My víme, a myslím, že ty víš to ještě lépe než já, že tahle závislost vede k nemoci, invaliditě, poškození a tím každý orgán těla. Kouření způsobí rakovinu, srdeční onemocnění, mrtvici, onemocnice plíc, cukrovku a chronickou bronchitu. Milí přátelé, představ si jenom, tabak, říká se, stojí na to spoustu jako opravdu dobré stránky, je horší droga, než další tě drogy, které existuje. Tabak zabije za rok víc než 8 milionů lidí na celém světě.
A ještě, neboť 21 000 umírají každý den. 21 000. Když představíme koronavirus, nezabil tolik lidí. A lidi dělali masky a cokoliv, jako by to byla velká nemoc. Milí přátelé, za koronavirus nezemřela tolik, jako za jeden den, můžu říct, nebo rok, ze tabaku. Proč? Při koronavirusu dělali takovou, já nevím, jak se říká, krava, a při tabaku ne. Protože ve světě tady se jedná o peníze. Jedná se neopravdu. Svět nehledá pravdu. A ti lidi, kteří chtějí vydělat peníze, nehledají pravdu. Milí přátelé, ty informace některé mám ze www.cdc.gov, můžete se podívat i víc. Za 20 let prokouří člověk jeden, když kouří 2 krabice denně, 2 miliony korun. A 30 let 3 miliony. Můžete představit, co byste mohli koupit? Milí přátelé, proč vůbec lidi kouří? Proč to vůbec lidi dělají? Když se podíváme do historie té lži, už to začíná v roce 1492. V době, kdy Kolumbus přivez a tak dále, že nebudu o tom moc povídat. A pak 1908 tam byl první, možno říct, American Tobacco vznikl a to řekl, když přijmu, jakoby předtím kouřili jenom muži. A když žena kouřila, tak to byla velká ostuda, jak může žena kouřit. A ten šéf té firmy osobně říkal, zkusím to, přeložil jsem to citovat, když přinutíme ženy kouřit, to bylo by tak, jako když přímo před barákem otevřeme jakoby lom, kde se dostávají zlato. To on věděl. A spoustu lidí na to, že ženy chtějí být rovnoprávě jako muž, spoustu firmy se toho nevšimli. Ale ten muž na tom vydělal miliardy. Miliardy na tom vydělal, že přinutil lidi k tomu. A zrovna zodpovědný byl, to bylo v roce 1919, ten Edward Bennett řekl, ženy chtějí kouřit. A začal dělat reklamy, on musel přinutit, aby ženy kouřily. Aby cigareta byla vlajkou svobodu. Reklamy byly, můžete podívat na internetu, že vlajka svobody je, když žena kouří, tak je rovná tomu mužovi. On zaplatil lidi, kteří kouřili zrovna jichní cigarety a zaplatil taky firmy, novináři, které fotí nebo kamerujou a že to jsou opravdu ženy, které jsou svobodné. Oni jsou rovní mužům. A to všechno se dá jakoby historicky sehnat a opravdu dozvědět pravdu o tom, co lidi nám namluvají. A ženy opravdu začaly kouřit proto, aby byly rovní svým mužům. A to je všechno lež, které dneska lidi věří po celému světu. Že lidi, kteří chtěli vydělat, přivedli, můžu říct, po celému světu lidi do otroctví. Taky když byla druhá světová válka, tak ty firmy od cigaret vzali se za odpovědnost zdarma dávat lidem cigarety. Myslím, že i stát v tom podporoval, takže všichni vojáky dostali i v první válce, i v druhé světové válce cigarety zdarma. To taky nebyl jen tak pomocka, ale to byl taky úmysl, že když přijdou z války zpátky, všichni budou závislí. A všichni budou potřebovat cigarety. A když se zeptáte, ti, kteří byli na vojně, jaký cigarety kouří, kouří ti, kteří dostávali v armádě, anebo které dostávali na vojně. Vidíme zase ten úmysl těch firm, které přivádí lidi do otroctví. A taky spoustu reklám dělali proto, aby ukázali, že to je skutečný muž, který kouří, jen aby lidi přivedli do otroctví. Pak přišla doba, kdy lidi už chápali, že cigarety opravdu ničí a přivádí rakovinu. Jsou opravdu věci, které to dokázali a opravdu mohli ukázat, že cigarety ničí zdraví a opravdu moc,
že ten nikotin víc zničí než jiný drogy. Když vezmeme dávku nikotina jako cigaret, jakoby do ihly, to říkají věci, a dáme do žíly, tak žádný člověk to nepřežije. Když napřímo to dáme. Že člověk to ani nemůže přežít. A přesto kolik lidí kouří a jsou otroky této závislosti. A když to všimli těchto firmy, které vydělali na cigaretech tolik peněz, oni se všichni sedli se spolu, to můžete taky zjistit, to je věřeně otevřené, sedli se spolu a přemýšleli, co mají dělat. Tak oni měli napad říkat, tak dobře, my to udělám tak, že budeme vyrábět zdravější cigarety. A začali dělat reklamu na to, že lékaři a doktoři kouří. A všude byly jakoby reklamy, každý měl jakoby svý lidi, které ty reklamy dělali po celému světu, možná říct, aby viděli, že doktoři kouří. Tak říká když doktor kouří, tak on ví lepší, co to je zdraví nebo ne. A tak museli doktory, byly reklamy a taky byly reklamy zdravější cigarety. A pak další reklamy byly, že dítě, to opravdu můžete získat, dítě od kuřačky je menší než dítě, které nekouří. To znamená, když žena chtěla malé dítě, menší, tak měla by jenom kouřit a měla by menší dítě. Takové reklamy existovaly a lidi tomu jakoby věřili. Spoustu lidí tomu uvěřili a to opravdu velká lež. A další lži, na které nemáme čas, ale dost, které ukazuje. A teď představte se, když tyhle firmy, které dělají ty cigarety, museli jednou jakoby přijít na soud a jich se ptali všichni, na to je video, které můžete opravdu v angličtině poslechnout, že věděli oni o tom, že cigarety ničí zdraví. A můžete osobně poslechnout to video, kde oni přisahají, zvedají ruky a přisahají, že to nevěděli, že cigareta škodlivá. A představte se. A soudci všechno to zavřeli a v pořádku a dodnes se nic nestává. Milí přátelé, to je všechno lež. A na celém světě lžou a lžou a lžou. Ale my neměli by věřit tyhle lží. A proto já ani nechci poslouchat televize a ty další zprávy, protože tam jediná lež. To už vidíme, jak to dopadlo s koronavirusem. To je taky bylo všechno postavené na lži. A i do teďka. Milí přítele, škody na zdraví jsou zobrazené na každé krabici. To ví každý. To jsou fakta, které zná každý závislý na nikotinu a přesto to nikoho nezajímá. Kouří další. Ďábel nechce, aby závislý člověk uvěřil, že je to tak vážně a že ten závislý člověk je v ďábelských poutech. To nechce, abyste dozvěděli, že jste spoutaný, nejste svobodný. Svobodný je ten, který nekouří. A ta svoboda je fakt možná. Je fakt možné prožít to vysvobození. A to toužím. Ale musíš poznat pravdu. A pravda tě vysvobodí. To říkal Ježíš. A pravda je ta, že tvůj organismus nepotřebuje ten kouř. A to je dusí a ničí tvé zdraví. Ale psychická hypnoza tě ukazuje, anebo namlouvá, že ty to potřebuješ. Takže uvěř a pochop, že jsi ztracený a totálně závislý člověk, hříšník. A že to, co ti říká tvá hlava, je z ďábla. A on je lhář a lže pořád. Bůh nás stvořil tak, že můžeme žít krásně bez nikotinu, bez alkoholu, bez dalších závislostí. Všechno, co Bůh pro nás chce, on tam nám dává. To máme k dispozici. Ne nedostatek nikotinu vás dělá nervózním, ale zrovna ten nikotin nebo alkohol vás dělá nervózním. Ale ďábel lže a říká, že potřebuješ cigaretu, alkohol, drogy nebo sex nebo pornografie. To musíš. Milí přítele, a to přivádí do zoufalství. Nevěřte mu, ale věřte Ježíši. On nikdy nelhal a chce, abychom poznali pravdu. Milí přítele, jeden citát řekl, teď už nepamatuju kdo, zaseješ myšlenku, budeš sklízet čín.
Zaseješ čin, budeš sklizit zvyk. Zaseješ zvyk, budeš sklizit charakter. Zaseješ charakter, budeš sklizit osud. Milí přátelé, představte se, začíná všechno v myšlenkách a zrovna myšlenky chce ovládat ten zlej. Zaseješ myšlenku, že ty potřebuješ nutně podívat se na pornografii. Podíváš se a pak je to už čin. A pak je čin a pak je zvyk. Pořád se koukat. A pak je zvyk, stává charakter. Co to je za charakter? On sedí za počítačem a nic nemá s pořádnou ženou. A pak charakter a pak osud, že nic nefunguje. Žádné manželství, žádné děti. Milí přátelé, chci ti pomoct. Mysli na to, že Ježíš, ten, který dává tě dobré myšlenky, může tě opravdu vysvobodit z prokletí hříchu. Milí přátelé, ještě jednou, co nás nebo vás nutí kouřit? Normálně tady jenom ty 2 body. Závislost na nikotinu, což pro Boha není problém vysvobodit, jen musíš uvěřit. A druhý bod je vymývání mozku. To znamená, ďábel vymývá mozek lidí. Vymývá, aby lidi mysleli, že to potřebuje. A to vymývání mozku funguje podvědomí. Že lidi přijímají to podvědomí skrze reklamu, skrze různé zdroje a nechápou, že jsou ovlivněni podvědomí. Já jsem jenom v Čechách se všimnul, že opravdu reklama funguje. Já jsem myslel, že to ztráta peněz, co lidi vyházejí za reklamu. Ale pak jsem všimnul, ti, které hodně koukají na televize a vidí reklamy, podíváš se do baráku, přesně tohle mají, co je v reklamech. A já jsem myslel, že to je ztráta peněz. Milé přítele, přesně tak seš ovlivňován v podvědomí tím, že je to něco dobrého. Nebo že seš frajer. Že seš ten, který je konečně muž. Že spoustu chlapců začínají kouřit, aby mohli vypadat jako muž. A to je všechno reklama, které dneska dělá podvědomí. A všichni tyhle firmy, když vyházejí tolik peněz na to, aby dělali reklamu na to, vědí, co dělají. Vědí, že vydělají na tom hodně. Hodně a přesně tak ničí lidé. Ale Bible je mocná. A celou tuhle lež může jedním slovem zničit. Poznáš pravdu a pravda tě vysvobodí. A ještě další verše na to, co se můžeme opravdu ujistit, že Biblie má moc. V Biblii čteme jeden verš, který opravdu nám to nějak víc zdůrazní. Tam čteme v 2. Korinským 10, 4 až 5, tam čteme takovou myšlenku. Zbraně našeho boje nejsou tělesní, ale mají od Boha sílu bouřit opevnění, bouříme rozumování a každou povyšnost, která se pozvedá proti poznání Boha. Uvádíme do zajetí každou myšlenky, aby byla poslušná Krista. Milí přátelé, tady vidíme možná možnost, jak můžeme zbouřit opevnění. To znamená, těchto závislost, jak můžeme zbouřit. A tady vidíme, že Biblia nám říká, každou myšlenku uvádíme do zajatí. To znamená do zajatí, aby opravdu jsme zkoumali, je to od Boha nebo od zlého. Aby byla poslušná Krista. To znamená, naše myšlenky máme zkontrolovat. Začíná všechno v myšlenkách. Nikdo z den na den řekl, já dneska chci si založit. Předtím měl nevím kolik seriálů o tom, jak je hezky podvádět, o tom, jak je hezky se spát s jinou ženou a pak přichází, jak jsme říkali, myšlenku, pak z toho čin, pak z čin je zvyk a zvyku je charakter a z charakteru je osud, že jeden, který už má 4 ženy a s žádnou nemůže žít. Milí přítele, to je pravdu, kterou potřebujeme poznat. Potřebuješ každý poznat, že potřebujeme poznat pravdu, že naše myšlenky ovládá často ten zlý. A nebo naše sobecké tělo. Takže prosím tě, přítele, uvádí
své myšlenky do zajatí, aby byla poslušná Kristu. A tak poznáš tu pravdu, kterou Ježíš nám dává. To je ta pravda, kterou Ježíš opravdu dává, aby jsme byli svobodní, protože on říká, poznáte pravdu a pravda vás vysvobozí. Milí přátelé, zrovna znám jednoho, který přímo na ten verš stal svobodný. Stal svobodný, že chápe, že ano, ta myšlenka mě pořád přivádí, že musím zapalit. Vzal do zajatě své myšlenky. Poznal tu pravdu, že opravdu ďábel namlouvá něco a pravda je jiná, že Ježíš říká, jsi svobodný. Když uvěříme Ježíš na svý svobodě a máme se z toho těšit, tak uvěřil a stal se svobodný. Milí přátelé, představ se skleničky s vodou. Když skleničky neplníš vodou čistou, můžeš do toho dát ještě špinavou vodu? Moc ne. To přetěká a už není tam místo pro těch špatné věci. Ale když odcházíš do práce a celý den krmíš své myšlenky v práci, doma, kdekoliv, v špatnými filmy, mimochodem moc dobrých filmů a moc ani nejsou, a pořád se krmím s tím, jak se podvádět. A pořád v filmech se díváš, jak je krásně se zapalit, protože oni taky tam ukazují, že je to krásně pálit a to je něco nádherného, protože taky je to sponzorováno. A tím pádem už tvé myšlenky jsou plné a není místo pro boží myšlenky. Pro to, co Bůh pro nás chce. Pro to dobré. A proto potřeba, aby jsme naše srdce, naše myšlenky naplňovali Kristem. O tom, co Bůh chce, o těch dobrých věcech, které Bůh nám dal, aby jsme do práce, než půjdeme, aby jsme byli naplněni tím, že se pomodlíme, přečteme něco z Božího slova a to je ta pravda. Biblia je to pravda. Ježíš je to pravda. A to potřebujeme naplňovat naše srdce. A tím pádem bude naše srdce plno. Zrovna svědectví možná od jednoho staršího pána, který zrovna o tom poslouchal. Co reklamy všechno dělá. Všechno v té chvíli spadl na kolena a říká, nechci už to dělat. Už nechci věřit tomu klámu, který celá světová vláda ovlivňuje celý svět, že chce vydělat peníze na těch, které jsou závislí a jsou v otroctví hříchu. Milí přátelé, uvěř, že to, co tě svět namlouvá, je lež. A uvěř té pravdě, které nacházíme v Božím slově a naplní své myšlenky dobrým. Způsob, jak se zbavit špatných myšlenek, nahrát je dobrými. Nahrát je tím, co Ježíš pro nás udělal. Nahrát je tím, že chceš žít s Kristem a chceš jít do nebe. Milí přátelé, svědectví na tento druhý bod, poznaj pravdu o lži, které si uvěřil, Igor Holub osobně o tom říká, jak on poznal pravdu a to svědectví můžete poslouchat, jmenuje se Velká boží milost, svědectví o proměně Igora Holuba, který to osobně zažil, můžete osobně poslechnout tuhle nahrávku. A další bod bude poznej pravdu Bible a zůstaň v ní, jak Bible zmínila Alexeja Pavlenka. To je třetí bod v otázce od svázanosti k svobodě. Tam máme i svědectví o Alexeja Pavlenka, jak on osobně skrze pravdu Biblie stal se svobodným. Takže klikněte na další nahrávku a ať Pan vám žehná, abyste opravdu dostali svobodu v Kristu. Amen.